Před prvním blokem semináře dovolte, abych krátce představila našeho hosta. Darina Sedláčková už od 15 let byla odhodlaná pomáhat trpícím lidem a stát se lékařkou, což se jí úspěšně povedlo a následovalo 20 let praxe lékařky v různých funkcích či odděleních. Jenže zjištění a každodenní realita toho, že věda někdy nepomůže, jí zavedlo na myšlenku pracovat v domácím hospici Cesta domů v Praze. Zde se do roku 2007 v často extrémních a těžkých situacích ujistila, že i když věda neví, co dál, je co nabídnout. Soucit, pokoru, milosrdenství a hlavně lásku. Dnes se věnuje křesťanské poradenské službě, absolvovala biblickou školu v Mezinárodním křesťanském společenství v Kodani a kurzy pastorační, psychiatrické a krizové péče pod vedením lektorek ze Švédska. Kromě náročné profese je na plný úvazek již 43 let manželkou a maminkou 2 synů. A nyní už bych ráda předala slovo našemu hostu. Ani sama nevím. Tak, dobré ráno. Sobotní nádherné ráno. Děkuji moc za překrásné přivítání a děkuji za vás, kteří jste přišli a za ty všechny, kteří to připravovali. Tady je opravdu, teď jsem vyplňuje slovo, že tu pracovitou lásku, které všichni, kdo stavili tenhle dům, kteří se tady to udržují, kteří připravovali konferenci, kteří vařili, pekli a kteří třeba jenom tak přišli, se podílejí na tom, že dnes opravdu věřím, že budeme požehnaní a že budeme občerstvení. Já se nebudu představovat nějak moc dlouho, protože já možná začnu dnešní konferenci křesťanských princezen. A tady ještě máme pár taky princů, který vítám. A děkuji za vaši spolupráci a že jste tady. A začala bych nebiblicky, ale básnicky. Vím, že žena má k romantice větší sklony, nechci to generalizovat, ale já bych vám ráda přečetla jednu básničku, kterou jsem si zapsala v roce 1966. A napsal ji Jacques Prévert. A ta básnička se jmenuje Kytice. Jak jsme vcházeli do téhle překrásné budovy, tak mě opravdu zajásalo srdce nad tím krásnou kytkovou výzdobou, která vypadá skoro téměř uměle. Ale je úžasné, že to není umělý. A ta básnička se jmenuje Kytka, to už jsem řekla, nebo Kytice, a zní takhle. Co zde děláte, holčičko, s květy čerstvě natrhanými? Co zde děláte, dívenko, s květy nádherně rozkvetlými? Co zde děláte, mladá ženo, s kytkou, která vadne? Co zde děláte, stará ženo, s květy jen smírají v tklivé něze? Čekám na vítěze. Já jsem byla těmi slovami první chvály potvrzená, že tohle je slovo od Pána, že mě k ty básničce přivedl on, protože tady bylo zaspíváno, že Ježíš je vítěz, který stál z hrobu, který zvítězil nad smrtí a který má moc vítězit nad našimi emocemi, abych to uvedla na to téma, o kterém dneska první hodinu chceme mluvit. Vítěz nad životem, nad smrtí i nad vším, co nás trápí. Každou jednu z nás. Nejste tady náhodou a Pán Ježíš opravdu je vítěz a opravdu zná vaše srdce, vaše bolesti, vaše zranění, stejně jak moje. A já
mu děkuju, že opravdu tady můžu být a že můžu se sdílet s tím, co udělal on v mém životě, ten vítěz vítězů. A to, že má tu stejnou moc udělat ve vašem životě změny, které nemyslíte, že je někdo schopen, který člověk není schopen udělat, který není schopná udělat medicína, ani nejlepší lékař, ani nejlepší manžel, omlouvám se, ale že je tady vítěz, kterou každou z vás miluje a chce vás dnešní den v tom utvrdit a občerstvit. Já cítím, jak se tady naplňuje to jedno slovo, které pan Ježíš řekl, který je zapsáno v lékaři Lukášovi v 17. kapitole 21, když se ho ptali, kde je království Boží. A oni říkali, kde pak bude tam nebo tam, kde ho máme čekat, kam máme utíkat, kde máme se plašit. A on řekl, království Boží je mezi vámi. A jakékoliv jsou vaše pocity, tak to království je tady dnes. Tohle slovo se tady naplňuje, protože jsme se setkali ve jménu Pána Ježíše víc než 2 nebo 3. Máme očekávání na něj, věříme, že jeho duch je tady a že království Boží je 7krát nebo 77krát tam více, kde se scházejí lidi z různých denominací. Kde se schází jeho nevěsta, která nemá žádný název, ale jenom název, která ho miluje. A to je, myslím, že teď takový poselství doby dnešní a my to cítíme, že v církvi se to děje, že Pán Ježíš nás chce občerstvit, spojit v lásce a vybudovat si nás v té lásce na ty své krásné princezny, které jsou občerstvení a znají vítěze a vítězství Ježíšova ve svém životě. Ne svoje vlastní vítězství ze vlastních snah, ale vítězství vítězného Ježíše. A o tom tady budeme dneska mluvit celý den, dopoledne i odpoledne, protože je to jenom o Ježíši a o tom, co jeho duch dělá v současné době v životě takových obyčejných lidí, jak jsme my, jak jsem já. Když jsem opravdu v poslední době mě Pán povolával do různých služeb, který jsem vůbec nemyslela, že kdy vstoupím. A jsem říkala, jak Pane, co já? A on mi říkal, jsem tě tak dlouho připravoval. A tak se připravuje každou jednu z vás. Každou jednu, který jste tady, můžete se jedný k druhý k sobě obrátit k své sousedce a říct, Pán tě připravuje. Se cítíme jakkoliv, jo? Tohle bude o emocech, možná i z nich následných nemocech, ale hlavně o vítězství. Jo? Že ty emoce jsou tady, ale že my se s nimi nenecháme ovládat a když se cítíme, kdo já je, co já jsem jenom. To si asi každá, nebo máme tendenci říkat, ty věříte lžím, to je lež. Pro každou z nás má Pán úžasný plány a jste tady proto, aby vás posunul, aby vás občerstvil, ať se cítíte jak unavený, vyprahlý. Ale je hlavně, že jste hladoví, protože to je myslím, důvod, že jste tady, že jste hladoví po něm. Takže nikdo tady není, kdo si přišel a říkal si, no tak nějak tu sobotu proplácám, nemám co dělat. To asi není případ nikoho z nás. Ale Pán Ježíš nás opravdu občerstvuje a to dobré dílo, co nás začal, dokoná. Věřte mu. On to dokoná, protože on je vítěz. On to jinak neumí. Já jsem se vprostřed svých emočních pádů a údolí ptala jednou Pána Ježíše, Pane, já se cítím tak neskutečně hrozně, o čem budu mluvit další hodinu. A jak se cítíš ty, Pane Ježíši? Ptali jste se už někdy Pana Ježíše, jak se cítí? Já jsem se odvážila tu otázku dát už tady. Někdo si třeba schovává ty otázky na Pána až do nebe.
Ale já jsem se opravdu zeptala, pane, jak se cítíš ty? Já se cítím opravdu strašně špatně. Aniž tomu mám důvod, to bylo ještě horší. Když máme důvod k tomu cítit se špatně, tak to nějak si zdůvodníme, ale že nemáme důvod, když všechno jakoby, jak vypadá, jak tak dobře a nemáš důvod se cítit špatně a ty se cítíš strašně špatně. A emoce tě zavadějí do bludných kruhů. Tak to je otázka, kterou jsem mu položila. Pane Ježíši, jak se cítíš ty? A já vím, že to byla opravdu boží odpověď, protože absolutně koliduje s tím, co je tady v té knize. Od začátku do konce. Chcete napínavit, co mi řekl? Co můžete hádat? Nemusíte to říkat nahlas, ale co mi mohl říct, pane Ježíš, když jsem se optala, jak se cítíš? Tak on mi řekl, dítě, já se cítím vítězně. A já to si připomínám často, protože celá vlastně Bible je o tom, jak muži a ženy lidské bytosti slyšeli Boží hlas a nedali si ho vzít, stáli na něm. Jo. Od Enocha, Abrahama, od předstáru, která byla už jmenovala mě babičky a zasmála se, když jim do slova Boží řekli, budeš ještě mít syna. Jo? Takže se zasmála. A někdy opravdu Pán nám to říká slova, na kterým se musíme pousmát, jo? Protože když si teď každá jedna druhé obrátíte a řekněte si princezna Boží, budete si tomu věřit? Zkuste to. Všechny, neulejvat se. Já to řeknu svým manželům, jsi šprincák. Tak, myslím, že takhle se ta Sára usmívala trošku, když ji řekli, že roka bude mít syna, tak teda už má dávno po klimakteriu a můj manžel, no. Takže tohle asi zažívala boží ženy a je napsáno, že jsme její Sářiny dcery a že jsme, jo, asi ten úsměv trošku někdy potřebujeme, když řeknu, pane, co s tím ty uděláš tady, pane, to teda nevím. To jsem zvědala. Takže to byl asi tak začátek a teď vám zase bojím jednu povídku. Jedno podobenství, protože Pán Ježíš mluvil o podobenstvích hodně a mluvil docela někdy provokativně, jo, protože nás potřeboval probudit z těch našich zaběhlých lidských představ a myšlení. Takže já řeknu pohádku o ošklivém kačátku. Možná, že ji znáte a buď jsme slyšeli jako holčičky, nebo ji povídáme svým dětem nebo svým vnukům. A ta pohádka začíná tím, že se narodilo kačátko. To kačátko se narodilo několik let po válce do rodiny absolutně ateistický, kde po pár potratech maminky svévolný, která fyzicky i psychicky asi po válce to nebylo jednoduchý, konečně udržela v sobě plod a porodila dcerku, kačátko. To kačátko bylo přijatý z radosti, ale tatínek by si asi radši přál kačerka. Ale tak už to se bylo na světě, takže kačátko rostlo a najednou v určitých chvílích se začalo odlišovat od ostatních. A začaly problémy, o kterých nikdo nemluvil, ale to kačátko bylo odlišné. A ve škole, v dětství mělo pořád pocit, že se něčím odlišuje. Některý děťátka a spolužáci to dávali zjevně najevo. Maminka z toho šťastná nebyla, ani tatínek, ale sice byly nějaké prostředky, jak to opravit, ale tomu to nefungovalo.
Takže kačátko se pořád odlišovalo a bylo z toho smutné. A jednou se procházelo v takový podzimní den a najednou potkalo pána v malém městečku, že to musím podotknout, že to bylo malé městečko, to nebylo žádné velkoměsto, ale malé městečko hornické. A potkalo pána, kterého předtím nikdy nevidělo, vypadalo jak pohádkový dědeček a ten najednou řekl: tak jak se máš, zlatovlásko, ty vlasy máš od Pána Boha. A to kačátko se zarazilo, no trošku mu to možná zůstalo v mysli, ale nevylečilo ho to. Pořád bylo odlišný. No a jak tak rostlo, tak se začalo hledat smysl života. A ten smysl života našlo v tom, že začalo schodit na vědecký komunismus, na vědecký světonázor a v době dospívání, kdy se hledá smysl života, mělo napsáno ve svým pokojíčku tohle chytrý heslo: život je způsob existence bílkovin. Myslím, že to řekl Marx nebo Engels, ale to je jedno. Zkrátka, tohle bylo filozofie. Tak, protože bylo tak odlišné, tak se snažilo něčím tím rodičem zavděčit, aby ho přijali, tak se strašně dobře učilo a vystudovalo a pořád hledalo smysl života. Pořád vědělo, že teda ještě něco musí najít. A tak našledalo a našlo prince. Byla velká svatba a po 7 letech se narodili první kačátko, druhý kačátko a teď už si říkal, tak a teď už to u toho to bude to naplnění, to je to, proč jsem tady. Mateřství je ta úžasná věc, která mě naplní. No, ale úplně ne. Pořád tam zůstala touha po něčem dalším, vyšším, co je po jaké věčnosti. A takže hledalo dál, hledalo filozofie, knížky, zajímavé lidi, cestování, ale pořád ta touha tam byla nenaplněná, až jednou, jeden obyčejný únorový den při nakupování oslovili 2 lidi. Tohle kačátko, nebo už to už byla kachnička. A teď mu se představili se v cizí řeči něco. Kačátko pyšné docela. Tak říká, já vám nerozumím. A oni říkali, znáš Pana Ježíše? A co říká kačátko ve svý píše? Jistě, že jo, znám Platona, Sokrata, já nevím, jaký další filozofii, to jsem si myslela, myslím. A teď říkají, co, ale oni neskončili. Tady si druhou otázku. A máš Ducha Svatého? No a na to už to kačátko odpovědět neumělo. A ty chytrý lidičky řekli, když nevíš, tak nemáš. A chceš mít? Chceš ho mít? Bylo to velice rychlé, na dlouhý léta ptaní se, Bože, jestli seš, tak se mi nějak musíš ukázat, protože to je důležitý asi. Já jsem viděla pitvat mladý lidi a jestli takhle končíme, jestli moje tělo skončí za 80, 100, 120, dejme tomu při maximální délce života, ale jednou skončí, tak jak mám žít. To je důležité, abych to věděla, jak mám žít. Jo? Budu využívat svoje přednosti a získávat svět, ovládat lidi a získávat materiální věci, anebo je to jinak. Mají význam nějaký jiný hodnoty, který já chci poznat, ale musíš mi to dát vědět, já to nechci mít zprostředkovaně, jako ty filozofii a názoru a náboženství je tolik, že to je zmatek. Jo. No takže po dlouhých letech opravdu hledání tenhle pár mladých na ulicích se zeptal nejenom znáš Pana Ježíše, ale máš Ducha Svatého? A to se zdálo, že teď najednou se zastavil čas a teď
to kačátko slyšelo, tak, a teď ti odpovídám, zastavíš se, nebo půjdeš dál, nebo budeš se honit zase za tím, co máš napsáno na svém denním plánu, co máš udělat do večera. No a to bylo asi zlomový okamžik, kdy to kačátko si uvědomilo, že teď je ta chvíle a přestalo plnit svůj denní list, seznam nakupování a činností a bylo přivedeno k Biblii, k tomu, co Bůh říká o hříchu, o spáse, kdo přišel zaplatit. Bylo pokřtěno, přijalo Pana Ježíše, znalo ústy, že Bůh je, že to poslal syna svého jediného, aby osobně se kačátko zachránil, ale podmínka je, že ho to kačátko přijmu do srdce, takže ho přijalo, říkal to nahlas, cítilo se strašně blbě, žádné emoce, nějaký super duper vítězný nebo pozitivní, tam nebylo, spíš mělo pocit, jako co to dělá, komunismus doma, co se řekne manžel. Ale když to kačátko toho vstoupilo, tak už mě jedno, už to, ať už jsem venku. Asi tohle byly emoce. Jo. Emoce neodpovídaly tomu ty významnosti toho okamihu, toho dne. No takže kačátko vyznalo, že přijalo Pána Ježíše ze svého Pána, bylo pokřtěno vodou, ponořeno pokřtěno křestem vodním, dokonce křestem Ducha Svatého. No a šlo domů a život šel dál. Kačátko bylo někde vevnitř proměněno, ale vůbec se necítilo povedlo. Určitě některé kačátka jsou pokřtěny a okamžitě se promění na labudě nádherný a je všechno v jejich životech začne být jiný. Ale slova z 2. Korinským 5.17, který řekl ten nádherný žid Pavel, že kdo je v Kristu je nové stvoření, všechno staré pominule, je to nové, nějak se necítilo. Nějak. Jo, je to napsáno, jo, věříme tomu, ale kačátko se pořád cítilo jako kačátko a byl proces, o kterém dneska bude mluvit, než se dostal její pocity tohoto kačátka do souladu s tím, tou identitou. To kačátko zůstalo dál soutěživé, abych byla nejlepší, tak to kačátko muselo vždycky vynaložit velkou úsilí na to, aby ve společenství, do které vstoupilo, sloužilo, bylo vidět, aby mělo v pořádku věci, které jsou zjevně vidět, aby bylo perfektní. Byly velké nároky na sebe, na druhé. Mělo velkou obavu z budoucna, co bude zítra, co bude za týden, co bude ve stáří, jak to se mnou dopadne. Nemělo jistotu, že její rozhodnutí kačátka jsou každý den správná. Mělo možná další a další věci nevyřešené, který se očekávalo, že bude mít vyřešený. Protože do společenství těch labuček, který začalo chodit, to vypadalo, že tam jsou všechno nádherný, že nikdo nemá problémy. Tak všichni byli usměvaví, jak se máš dobře, a ty taky, a já taky. Ale zase se necítilo úplně mezi těma labutěma nádhernýma bílými, snášajícími se, zpívajícími labutí písně. Tak jak asi by se očekávalo a začalo být z toho opět neradostné. Takže co dál? Přišlo období, kdy to všechno v životě vypadalo super, kačátku se dařilo v práci, oblíbené, kačátka malý 2 kačerky vyrůstaly, ale
ejhle najednou tma. Tůně bahna, něco, co nikdy v životě neočekávalo, že se stane. Když přicházeli jiní bytosti s těma stejnými problémy, tak si říkalo, co těmhle lidem může být. Mají dobře všechny výsledky laboratorní, rentgeny v pořádku. A oni jsou unavení, a oni jsou neschopní chodit do práce dokonce. To jsou asi nějaké rozmazlenci. Řekla si duchu. No a pak teda se to stejný milostí Boží stalo tomu kačátku. O tom budeme mluvit i další hodině, ale neplašte se z toho. Když se někdo mluví o období, které jsou temné, které nejsou příjemné, tak vidí v tom, máme z toho strach, ale já jsem tady proto, opravdu proto, protože beru jako milost, že to kačátko prošlo čím prošlo a bez toho, čím období toho údolí stínu šeré smrti, když se teda vrátíme k tomu žalmu 23, z kterého je název naší konference Duši mou občerstvujem, sice z překladu našich kralických bratří, to novým to už nemáme, ale je tam to, že i když bych šel údolím stínu šeré smrti, nebudu se bát. A jedna z velkých emocí, kterou myslím, který každý z nás každý den ohrožuje, je strach. Nebudu se bát ničeho zlého. Takže teď teda už asi nebudu to napínat, že to asi vás to napadlo, kdo to kačátko ošklivý bylo. A kdo dlouhým procesem opravdu došlo do jistoty, že to je lež, že jsme oškliví škaredý kačátka a že ty pocity jsou o tom, aby jsme se nechali obnovit pocity Božím slovem, tím, co je pravdou, a ne to, co je lež. Že pocity jsou tady, že jsme stvořeni s pocitami, Pán Bůh nás stvořil s pocitami. Možná prožívám pocity silněji než mužové, to nevím, mužem jsem nikdy nebyla. I když jsem si dlouhý období svého života moc přála být mužem a brala jsem jako nespravedlnost, proč jsem se narodila jako žena. Nevím, jestli někdo z vás už tohle má vybojovaný nebo nemá vybojovaný, ale trvalo mi to delší dobu, než jsem dokázala Pánu Bohu říct, děkuji ti, že jsi mi stvořil ženou. Když jsem dělala celý život zaměstnání mužské, tak je krásné být ženou. Opravdu je krásné být ženou, protože jsme dárkyně života. A protože jsme vrcholem stvoření, Pánové odpustím, ale vždycky se ptám, že když ty první knihy Genesis je napsáno, z jakého jsme materiálu. Chcete si někdo, z jakého jsme materiálu? Čeho? Žebra. Ale jakého žebra? Mamuta? Krokodýla? Žebra muže. A muž, to je přece něco. To je to, co Bůh stvořil po 6. den stvoření, jako vrchol stvoření, jako společnost pro něj. A stvořil ho sice z prachu, a proto se nedivte, pak dámy, když vaši mužové nebo kamarádi nebo kdokoliv nevidí prach a nevadí mu různé věci, které vadí. Protože jsou z prachu. Víte, že mě to hodně uklidilo při domácích pracích. Neříkám to druhou část, jenom říkám praxi. Ale my jsme stvořeni z lepšího materiálu. Co je lepší, prach nebo mužské žebro? Tak, já souhlasím taky, ano. Takže jsme z lepšího materiálu stvořené. A to Pánové nikdo nemůže vyvrátit. A tím pádem jsme tady vrcholem stvoření, protože po ženě už Pán Bůh nestvořil nic dalšího. A
A když muž viděl tu ženu, tak první komentoval muž. A co řekl? Wow, tohle je to správný, tohle je to pravý, tohle je se mně, tam mi bude stát po boku, bude mi pomoci, to je ten můj doplněk, to je to, co jsem potřeboval. Je zajímavé, že Pán Bůh řekl, že není dobré být člověku samotnému a jsou různý filozofické úvahy na to, že vlastně Bůh řekl, že je něco dobré, ještě než člověk zhřešil. Všimli jste si to, uvědomovali jste si to někdy, že Bůh řekl, není dobré, ještě v tom dokonalém světě, bez pádu, bez hříchu. Není dobrý, aby byl člověk sám. Takže proto jsme my tady ženy, aby to bylo dobré. Aby to bylo dobré, aby jsme opravdu přinášeli to doplnění, tu vůni, to harmonické doplnění pro muže, pro naše manžele, syny, pro naše kolegy. Zkrátka, cítíte se jako vrchol stvořený z něčeho nádherného, z muže a na doplňování jeho potřeb a na vzájemné doplňování se. Bůh stvořil svět harmonický a kompletní až po stvoření ženy. Tak, teď jsem trochu odpočila, ale vrátíme se k emocím. Kdy se berou emoce? To je dobrá otázka, možno, že znáte takové to včení emoce, pak jsou z toho nemoce. A je to pravda, to vám můžu potvrdit jako lékařka. Já jsem dělala hodně jako praktická lékařka, mám v Rovnici nad Labem na interně, pak v Praze jako praktická lékařka, pak se dokonce dělala lékařku lékařů, závodní lékařku IKEMu, což víte, co je to zařízení na transplantace a špičková medicína. A takže jsem ošetřovala lékaře, sestry a vím, že pod lampou tma, takže mě nějaký tituly už neohromují, ale i to, o čem povídáme tady, je o tom, že se nebudeme asi dotýkat našich mozků. Nečekejte nějakou vědeckou přednášku o emocích, ale chci a modlím se za to, aby se opravdu Bůh dotkl našich srdcí, protože jim bude o srdce. Už když tam ten prorok hledal krále izraelského, tak mu řekl, já se nedívám na to, jak člověk vypadá, ale na srdce člověka. Když našel Davida, že z těch 8 synů, toho posledního nejméně hodného kandidáta z lidského pohledu. Takže odkud se berou emoce? Je to tady nějaký zlo, kterým musíme bojovat, který nás přivádí do nemocí. Odpověď budeme hledat ty knih, která je kompletním manuálem na život, kromě všech možných dalších plusů, který nám přináší. Je to opravdu moje nejoblíbenější četba, už 40. Ještě víc. Já jsem začala totiž Bibli číst opravdu v té době, když jsme pitvali, teda když 18, ani ještě mi nebylo 18, v květnový nádherný dny nás nahnali do pitevny, do patologického ústavu a tam vylovili z formalinu těla německých vojáků, neznámých vojínů, takzvaných, který nám pak tam zkoušeli, co kde, jaká šlacha se jmenuje, jaká kost, jaký nerv. A jako, to bylo opravdu těžká rána do mého hledání smyslu života. A tenkrát jsem jako opravdu ateista non plus ultra jsem začala číst kazatele. První knihu, kterou já začala číst Bible, je Marnost nad marnost a všechno je marnost. Což odpovídal teda tomu mi mohu být rozpoložení, ale od té doby, co opravdu jsem si zamilovala Pana Ježíše, tak je to pro mě ta mana, to bez čeho se nedá žít, pokud chceme žít vítězně s Panem Ježíšem osobně. Takže v 2. Tesalonickým na konci, jak Pavel se loučí, je napsáno, 1. Tesalonický 5.23.
Sám Bůh pokoje, nechť vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, tělo bez úrazu a pospení. Žádná oprava. Protestujte, já vás tady budu občas i zkoušet, jo? Takže budu říkat něco, co není pravda, abyste se tady neusnuli v tom krásným, voňavým sobotním ránu. Tady není napsáno zachová vašeho ducha a tělo, ale vašeho ducha, duši i tělo. Bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Takže ještě jednou opakuju verš, který psal bývalý farizej, vzdělaný židovský učenec Pavel do Tesaloniky, do Řecka, do řeckého sboru. Sám Bůh pokoje nechť vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Takže tady je napsáno něco zásadního, z čeho se skládá lidská bytost. Jo? Žijeme v těle. Vidíte mě teď tady, slyšíte mě, máme smysly. Žijeme v těle. Naše podstata je duchovní, ale máme duši. A o ty duši trošku dneska budeme víc mluvit. Co je to duše? Duše se skládá z několika částí, ale podstatnou částí lidské duše je vůle. Potom je to mysl, naše myšlení, ale taky emoce. Jo, naše city. A naše pocity jsou opravdu stvořeny Bohem. Jo? Myslíte si, že Bůh má pocity? Má nebo nemá? Má, určitě, ano. Jak to víme, protože od začátku do konce je napsáno, Bůh se měl radost, byl spokojený, těšil se, jásá dokonce, raduje se, nebo hněvá se, Pán Ježíš plakal, byl zarmoucen, má duše je trpká smrtí. Jo? Pán Ježíš jako Boží syn, který přišel v těle za účelem naší záchrany a nejenom záchrany, ale uzdravení taky. Pán Ježíš měl pocity. A to, že máme pocity, je přirozené. To počkrtuju 3krát, jo. Někdy naši miláčkové, naši mužským protějšky naše emoce rozčilují. Jo, nechápou je. A myslím, že to je taky důležité uvědomit, že to je přirozené. Muži jsou stvořeni jinak, jiným způsobem. Její duše je stvořena trošku jinak než naše. Takže my jsme možná víc emotivní a je to opravdu napsáno v Petrovi a ženy to neradi slyšejí v současné době emancipační, že jsme slabší. Jo. To nemyslím, možná, že když se postavíme my s manželem po 44 letech šťastného manželství, tak se ani jeden, ani druhý moc jsme se nepřizpůsobili svému vzhledu v tělesně. A tak stejně i duše. Můj muž je víc rozhodnej, má nejenom jiný ten typ temperamentní, ale opravdu muži jsou stvořeni víc do zodpovědnosti, dokážou víc nést ty psychické zátěže než ženy. Můžeme se o tom povídat, diskutovat, jako to je moje zkušenost a říkám některým mladí ženy nebo ženy, které jsou pod vlivem feminismu i v církvích, jako s tímhletím mají problémy, ale jako věřím, že když budou chtít, tak je Bůh z toho opravdu vysvobodí a uzdraví. Takže máme emoce. Emoce jsou pozitivní i negativní. Pozitivní, to si nemusíme o nich povídat, když všichni rádi máme, že jo, a tak je taky napsáno, že jsou to emoce jako ovoce Ducha Svatého. Ale co s těma negativními? Závist, pocit viny, zlost, smutek, vztek, žárlivost, nenávist k sobě samé, dámy, teď jdeme už do hloubky, nepřijetí,
Jo, máme někde napsáno v Bibli, že se máme nenávidět, máme někoho nenávidět. Můžete mi někdo, v Novém zákoně, já myslím, že si budeme jako obrát Nový zákon, jestli je někde napsáno, že máme někoho nenávidět. Hlásí se někdo, klidně můžete se hlásit a můžete se mnou tady polemizovat. Já jsem tady, opravdu bych byla ráda, kdyby to byla otevřená diskuse, nejenom když skončím a bude čas na otázky, ale během semináře. Je napsáno někde v Bibli, že se máme nenávidět? Kolik z nás nemá vyřešenou sebenenávist? Sama vím o tom, že jsem opravdu v dlouhém období svého křesťanského života, kdy jsem byla absolutně opravdu vydána Panu Ježíši, když jsem to myslela vážně s ním a upřímně, tak jsem ve svých pocitech kolísala od pýchy, jak jsem to zvládla, jsem dobrá křesťanka, do opravdu sebenenávisti. To seš nemožná a tohle je strašný a tohle nezvládnu, tohle jsem spacila, tohle bylo, jak se to mohla udělat. Ty seš nemožná. A až do těch pocitů, které byly opravdu už patologické v tom období, teda ty deprese. Ale já opravdu chci, a já věřím, že to je Pán, který nás k tomu vede, aby jsme dnešní den mluvili o těch negativních emocích, co s nima, ale aby jsme odešli dneska z tohohle místa, aby každá věděla to nejdůležitější, že Bůh, že je přijata Bohem, že je milovaná taká, jaká je, a že je opravdu Boží dcerka, Boží princezna a že Bůh se raduje a jásá nad náma. Jo. A přes to všechno nedokonalost, křehkost, chyby i hřích, který dělám a který nemůžu říct, opravdu nemám nikde napsáno, že nebudu řešit někdy, ale že je na to cesta, že je na to řešení, že Pán Ježíš přišel na to, aby zachránil. A to sozo, ta záchrana, to je řecké slovo, které je v Novém zákoně používáno, že přišel Ježíš na záchranu, že je naše spása, kterou Pán Bůh poslal. Že je nejenom, že jednou budeme v nebi, ale že to je o teď. A že to je o uzdravení našich negativních emocí. A začíná to negativní emoce vůči sobě. Sebepřijetí, odpuštění sobě a odpuštění druhým jsou 3 nohy. Kdybyste si představili třeba z křesťanství, znovu přijetí, znovu zrození jako určitou rovinu, určitý průlom do starého života, tak ta rovina, na který začíná křesťanský vítězný život, je židle, je trojnožka. Já myslím, že ke klavíru bývají takový židle. Trojnožka má 3 nohy. A to je 3 nohy, 3 sloupy našeho křesťanského růstu. Je sebepřijetí, odpuštění druhým, odpuštění sobě. Pokud tomhle nemáme jistotu a každý den znovu a znovu ji neprožíváme, tak já opravdu, je to moje osobní zkušenost, ale je to i zkušenost těch let, co se setkávám s lidmi, který doprovázím v určitých obdobích těžkostí svého života křesťanského. Tohle, když nemáme jasno každý den znovu a znovu, tak nemůžeme zrát a nemůžeme dozrát do té labutě, do toho opravdu už tady na zemi pocitu, ano, jsem milovaná, ráno se probudím a vím, jsem milovaná Bohem. Nejsem závislá na tom, na mojich emocích, nejsem závislá na tom, co si jiný myslí, nejsem závislá na okolnostech, které prožívám, ale jsem závislá na Boží lásce. A to je moje síla, to je to, co mi občerstvuje každý den. A to, co mi dává radost, jo? Protože je napsáno, radujte se
ale radujte se ne z toho, že máte 4 baráky a jachtu. Je to tam někde napsáno? Nebo že máte tak strašně úspěšného manžela, že teda už nemůže být úspěšnější. Nebo že máte tak skvělé děti, že chodí do sboru, slouží od rána do večera a jsou takový charitativní a úžasný. Ne. Radujte se z Hospodina. A tu radost nám nikdo nebeme. Opravdu ne. A o tom chci mluvit, že opravdu Bůh má připravenou cestu přes to všechno, co prožíváme. Když uděláme ty 3 základní věci, sebe přijmeme jako Boží děti, za který zaplatil Ježíš svou krví. Koupil si nás. Když chodíte určitě do obchodu den co den, když si něco koupíte, tak koho to je? Zase to vrátíte do obchodu. Ano, je to moje. Jo, když si něco koupím, tak to je moje. Koupila jsem si Bibli, je to moje. Do té doby, než se rozhodnu, že někomu daruju, nebo dělám cokoliv, co chci já, tak je to moje. Je to moje. A jestli jste tady někdo, kdo přijal Pana Ježíše, kdo se mu vydal, a kdo přijal to, že Ježíš umřel za jeho hříchy a koupil si ho svou krví, tak potom jste koupeni. A komu patříme? Patříme Ježíši. A tohle vědomí nám chce den co den někdo vzít. Ta knížka, ta Bible je moje a ta není pod útoky nepřítel, jak jsme pod útoky my. To je důležité si uvědomit, že ta jistota, ten fakt, že jsme koupeni, že bylo za nás zaplaceno, že patříme tomu, který stvořil vesmír, tomu králi králu, Bohu nebes, Bohu velkému, úžasnému, to, co jsme zpívali ve chvalách. Že je to fakt, který, ale je tady nesmírně silná opozice, která nám to bude si každou minutu chtít ukrást, protože pokud budeme mít jasno, že jsme Boží, tak budeme opravdu žít vítězně. A ta proměna, čemu věřím, sama sobě, tím svým odsuzením, co jsem od dětství slyšela od rodičů, od učitelů, od kamarádů, od lidí ze světa, to je jeden hlas. Jo? Já, moje vlastní vnímání sama sebe. Druhý hlas je lživý. Je tady síla, která se snaží nám to každý den, od rána do večera, i ve snech někdy brát. Je to síla, která nám chce vzít tu identitu Božího dítě, že jsme nové stvoření a že patříme Bohu, že jsme milované Boží děti, milované Boží dcery a že v tom je vítězství. Takže ty pocity jsou tady, jsou přirozené, ale Bůh nám dal sílu zacházet s nima konstruktivně. Mám pocit, co s ním? Mám negativní pocit, jsem na někoho naštvaná, někdo mě zranil, něco se mi stalo, co vnímám jako nespravedlnost, nebo zkrátka jen mám nějaké myšlenky, které mě odsuzují a tak dále. Těch důvodů je nespočet. Ale co s tím teda? Co s tím negativním pocitem? Jedna věc je, že schováme pod koberec. Jo? V církvi se o emocích nemluvím, tak se budu tvářit, že je všechno v pořádku. Zapletu to pod koberec, stejně jak se dá zamést konflikt pod koberec, o čem budeme mluvit odpoledne. Ale pokud ta emoce se ta nespracovaná emoce negativní se zamete pod koberec, tak buďte jistí, že jeden nedobrý den vybouchne jako sopka. Může vybouchnout ve formě opravdu toho, že se sama překvapíte, jak reagujete z teku, nějakého výbuchu, z hysterie, pláče nebo nedobrých slov. Nebo vybuchne, pokud ji potlačujeme, tak vybuchne v nemoci,
žaludečný břeh, psychosomatické nemoce, hypertenze, imunita, autoimunní nemoce, bolesti zady, hlavy, únava a tak dále. To můžu mluvit o tom tady hodiny. Psychosomatické nemoce jsou nemoce, které jsou, prosím, diagnosticky v seznamu lékařských nemocí. Je to realita, jo, už i lékaři jako uznali, že duše se může projikovat do těla a tyhle nemoce jsou většinou ty, které po dlouhých letech vyšetřování vám potom doktor řekne, no, nic jsme vám nenašli. A místo toho, aby jsme byli šťastní, že jsme zdraví fyzicky, naše tělo, tak jsme ještě víc nešťastní a bojíme se, že nás pošle psychiatrovi. A ta věc zůstává neřešená. Jo. Doktor vám řekne, je to funkční, že jo, drážní vytračník a opravdu ty poruchy imunologické. Všechny mají podklad buď na organickém základě, anebo opravdu jsou funkční, jsou psychického původu. A pak s těma psychosomatickými nemocemi co vám řekne doktor, vysvamarujte se stresu, víc odpočívejte, vemte si prášek na uklidnění a vy jste vlastně nešťastní, protože nemáte na co reptat, nemáte opravdu žádnou pořádnou nemoc. A nejhorší, když vás pošle psychiatrovi, tak ještě to je takový útok na naši pýchu, které jako v křesťanských kruzích se považuje pomalu za něco strašného. Takže já chci teď mluvit o tom, opravdu, co s těma emocema konstruktivně. Pan Ježíš mluvil v podobenstvích a jedno podobenství, které je velice zajímavé a moc málo se o tom v církvi káže, je podobenství o nepoctivém správci. Najdeme si ho. To je podobenství, které je docela takové konfrontační nebo až provokační. A je napsáno, já to tady najdu, Matoušovi myslím. Ne, Lukáš 16:4. Budeme to číst, kolik máme času? Do 50 jsme? Do půl. Kolik je času? 5 minut. Tak tohle začneme podobenství, který mluví o nepoctivém správci a pocitu viny. Myslím, že to je nejčastější věc, která negativní emoce, kterou zapletáme pod koberec a nejjednodušší řešení, které je v Biblii v jednom verši, které určitě každý znáte. Takže já to nebudu číst to podobenství. Je to o tom, jak ten pán, bohatý pán, král, měl správce a ten správec něco zmastil, něco pronevěřil, nebo co je jedno, to není napsáno, co udělal, ale zkrátka nechoval se tak, jak od něj ten král očekával a řekl mu, tak už dál správec se nebudeš. No a co on dělal? Co si řekl, to je zajímavé. Neumím ani kopat, ani žebrat. Ale co s tím udělám? Co s tím negativním udělám? Je to blbá věc, co se mi stala, nejsem už víc správec, nebudu si tak vydělávat, ale udělám něco. A teď on šel tím dlužníkem svého pána a každému řekl, kolik dlužíš 100 litrů oleje, tak napiš 50. Jo? Znáte to podobenství? Když tak si to doma přečtěte. Já jsem docela ráda, že budete mít domácí úkoly, když vám i nikdy neskontroluju, ale přečtěte si to podobenství. Je to teda v Lukášovi 16. kapitole od 4. verše. A tam nakonec, když tohle všechno udělal, z našeho pohledu provokatně nesprávná věc. Jo? On přišel a řekl, aby smazali dluhy na úkor toho krále. No ale co řekl ten král? Ten král, toho si berte příklad. Ten jednal prozíravě. A co to znamená? Co mě to teda říká? Určitě to má různé další hlubiny, ale kdo je ten král? Ten, co vlastní všechno, je Hospodin Bůh. Kdo je ten nepoctivý správce? Já opravdu nejsem Bůh, jsem nedokonalá, mám slabosti, mám křehkosti, musím přijmout všechno to, co já jsem. V tom, jaká jsem a smířit se s tím. A se svým pocitem viny dělat něco. A teď tady, co udělal?
když to všechno zmazal ty dluhy, umenšil ty dluhy těm dlužníkům, tak řekl, aspoň mě budou přijímat do svých domů. Získal si přátelé, vážené, získal si vztahy. Kreativním způsobem naložil se svým pocitem viny nebo se svým selháním. A řekl si, nebudu celý život si tady sypat popel na hlavu a žebrat, jaký jsem chudák, jaký jsem viník, jaký jsem hříšník, jak to nezvládám a jaká jsem nedokonalá, jaká jsem hrozná, jak se rozčiluju, jak jsem fakt nemožná. A neumím ani kopat, nezasloužím si to, nikdy nevyprodukuji svým vlastní snahou nic, abych za to zaplatila, abych si to vydobil, abych zkrátka zaplatila to, co jsem všechno pronevěřila, co jsem všechno udělala špatně. Jo? To jsou ty dva extrémy, to je ta pýcha, já to všechno zvládnu, já se vynasnažím zalíbit se Bohu, lidem, budu dokonalá, a nebo budu teda, já jsem ten chudák, já nic nezvládám, já jsem ta ubitá, ta nemožná, ta nic neznamenající, ta nepřijatá, ta až, kterou nenávidím sama sebe. Ale ten král pochválil toho nedobrého správce, že byl prozíravý, že věděl, že když umenší ty dluhy ostatním dlužníkům, že si získá vztahy a že stejně ten dluh nemůže vynahradit a ten králu, ten Bůh za ty všechny naše hříchy zaplatil. A za moje taky. A takže co s emocema negativními? Poznat, uvědomit si, tohle mě naštvalo, tohle mě bolí, tohle se mi nelíbí. Nezametat pod koberec. Poznat, tohle je, pomenovat si to. Vyznat, přijde to před Pána. A tady už vám napadá asi ten verš, o kterém chci mluvit, který je jedinou cestou řešení našich nedokonalostí, a to je 1. Janova 1.9. Když vyznáváme své hříchy, on je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpustí. On nás přece koupil. On za to zaplatil. Za každý náš hřích Ježíš zaplatil od Getsemane, kdy se nechal poutat, když na něj plývali v Sanhedrinu, když ho byli po hlavě, když mu dávali korunu, když ho bičovali, když nes kříž, když přibíjeli nahého a vysmívali se mu, když ho Bůh opustil, Bůh Otec, který celý věčnost byl s ním, jo. A teď všechny hříchy na něj vložil. Od největší perverze sexuální po všechny ty strašné věci, které se staly za holokaustu, co si umíte představit, nejstrašnější věci, lidský hrůzy, lidský zlůvůle a násilí. Všechno to odnes. A odnes i to moje selhání. Takže když já vyznám své hříchy, tak on je tak spravedlivý, že za ně zaplatil. Smaže ten můj hřích. A očistí mě. Když přijdu před kříž a řeknu, Pane, tady jsem se rozčilil na svého manžela blbě, nebo záviděla jsem svý sestře, pomlouvala jsem svého pastora. Cokoliv, jakýkoliv hřích, když poznáme, vyznáme a přijdeme s ním ke kříži. A uděláme tu výměnu zázračnou, že jemu dáme náš hřích a on nám dá odpuštění, očištění, ten krásný bílý šat, ty nevěsty a očišťuje nás od veškeré viny. Odpouští a očišťují. A my můžeme být zase ty holčičky, krásný labutě teď, krásný bílý šatu, družičky nebo nevěsty, části nevěsty, který Bůh miluje a který ví o tom, že máme emoce, ale že umíme s nimi zacházet konstruktivně a že nejenom očistíme vztah s Bohem, jo? Očistíme vztah s Bohem, to poznanou, vyznanou, odevzdanou Bohu emocí a přijímáním, odpuštění a uzdravením, že opravdu ten proces uzdravování emocí bude pokračovat dál a
pak nám ukáže i kořeny těch našich negativních emocí. A když je dáme taky, tak s ním bude taky dělat. On to umí. On proto přišel a je na to specialista. To je jeho pracovní náplň. Uzdravuje. Tady Hospodin uzdravuje. Hospodin vidí naše emoce, na naše srdce. Hospodin je naše korov, je naše vítězství nad našimi emocemi. Pokud si necháme proměnit mysl Božím slovem a to opravdu o nás, tak opravdu Hospodin je potom naše vítězství nad emocemi, protože Hospodin je ve mně, Boží duch je ve mně a Hospodin je potom ten, kdo mi dá pokoj. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatku, duši mou občerstvuje. Děkuju. Děkuju, ještě se občerstvit.